Dobrý den, moje jméno je Petr Sršeň a dnes vás provedu prezentací Symantec Endpoint Security, produktu pro ochranu koncových bodů. Tento produkt je na trhu desítky let a patří mezi špičkové technologie. Ukážeme si nejdřív nějakou obecný přehled, pak nějaké techničtější informace a na konci si všechno shrneme. To znamená přehledem, koncová ochrana koncových bodů je vlastně klíčový produkt pro ochranu všech zákazníků a vlastně musíme ji přizpůsobovat velikosti zákazníka, proto jsme schopni pokrývat od menších zákazníků až po ty největší. V tuto chvíli vlastně řešíme jednoduché vlastně požadavky, to znamená, každý zákazník je unikátní, ten produkt se musí přizpůsobovat tomu, jak vlastně ten zákazník se chová, jaké má procesy, jaké aplikace používá a jaké koncové počítače používá. A samozřejmě musíme se přizpůsobovat aktuálnímu prostředí, to znamená rozdílným útokům, rozdílným cílům a tak dále. To znamená, není to o tom, že bychom měli nějakou generickou ochranu, která funguje proti všemu, ale je potřeba cílit na ochranu toho konkrétního prostředí. Dnes budeme se bavit o produktu Symantec Endpoint Security Complete, což je kompletní ochrana od vlastně antimalwareu až po EDR systém, primárně pro počítače Windows, Mac a Linux, ale podporujeme samozřejmě ochranu i mobilních zařízení typu iOS a Android. Ten produkt vychází vlastně z dlouhodobě používaného produktu, který se jmenuje Symantec Endpoint Protection, který je na trhu skutečně desítky let, má historicky dobrou reputaci mezi zákazníky a je rozšířený o nějaké moderní technologie, které umožní zákaznické systémy více chránit. To znamená od Active Directory až po třeba Endpoint Detection a Response. Všechno si to ukážeme trochu detailněji. Každý vlastně ochranný stack si můžeme rozdělit na 4 fáze, to znamená ochrana před útokem, v průběhu útoku, v průběhu nějakého průniku do sítě a vlastně po průniku, a produkt pokrývá všechny 4 fáze s tím, že vlastně ale Symantec se dlouhodobě zaměřuje na té ochranné fáze, to znamená neustále vyvíjí tak, aby většina těch útoků byla zachycena dříve, než vlastně ten útočník je úspěšný. A i v případě, že ten útok má nějaký úspěch, pokrýváme systémy detekce a odpovědi. Každý z těch vlastně jednotlivých prvků si probereme detailněji, to znamená, probereme, jak jsme schopni každou tu část používat. Jenom vypíchnu vlastně nějaké klíčové prvky. V poslední době přibyla takzvaná adaptivní ochrana, což je ochrana systému primárně pro Windows, která umožňuje vlastně omezit vlastně útočníkovi to, co může v tom systému použít. Jeden agent, který pokrývá víc vlastně našich produktů, to znamená, není nutné nainstalovat víc těch agentů pro jednotlivé prvky ochrany. A samozřejmě globální inteligence, která pokrývá všechny produkty Symantecu a umožňuje tím sdílet inteligenci přes zákazníky a rychleji reagovat na hrozby. Jak jsem říkal, vlastně chráníme vlastně ty počítače tím, že před útokem omezíme to prostředí možnosti toho útočníka. A jak jsem již říkal, je to pomocí té adaptivní ochrany, kterou probereme do detailu víc, a vlastně například i ochranou před používáním USB zařízení, které nejsou autorizovaná IT a tak dále, to znamená veškeré ty konkrétní prvky. Tak, když se podíváme na to, jak se vlastně rozvíjí nějaké společnosti, máme tam vlastně víc a víc prvků, které vlastně jsou potenciálně zranitelné, ať se jedná o čím dál tím vlastně složitější operační systémy, přes využívání cloudových útoků, komplexnější vlastně útoky, cestující uživatelé, kteří se připojí do různých sítí, kavárny, hotely a tak dále. To znamená,
to byl nějaký vývoj, kterým jsme prošli, kterému se neubráníme a my vlastně se mu musíme přizpůsobit. Tak, co se týče vlastně útočníků, tak v současné době operační systémy jsou tak pokročilé, že vlastně jsou schopni využít nástroje, které v tom systému přímo jsou k využití k tomu svému útoku. To znamená, my musíme vlastně reagovat na jednak ty nástroje, jednak na vlastně útoky, které nepoužijí žádný soubory, jsou jenom v paměti a vlastně tím pádem omezují možnosti toho koncového ochranného systému reagovat na nějaké nahrání souborů a tak dále, že tam vlastně žádné nejsou. Tak, pokud se podíváme na vlastně breach assessment, jsem schopen před vlastně tím, než vůbec k nějakému útoku dojde, zkontrolovat vlastně v jakém stavu vlastně máme Active Directory například, jsem schopen omezit vlastně nějaké konfigurační problémy, které se tam mohou vlastně vyskytovat a tak dále. Tím pádem jsem schopen vlastně omezit případné cíle toho útočníka i na této straně. Tím se dostáváme k té adaptivní ochraně, která je velmi vlastně výkonným prvkem toho ochranného stacku, protože mi umožňuje vlastně na základě konkrétního prostředí upravit nastavení toho systému tak, aby vlastně reagoval na to, co tam není standardní, ale zároveň povolil využít těchto nástrojů, které v těch systémech jsou pro vlastně standardní práci toho zákazníka. Ten systém se sám učí to, jaké nástroje jsou vlastně používány, případně je schopen provádět nebo nabízet nějaké automatické výjimky a tím pádem přizpůsobit ten produkt vlastně tomu konkrétnímu prostředí. To znamená, tady máme vlastně příklad toho, jak vlastně jsme zapli monitoring nějaké konkrétní vlastnosti, to znamená, tady v tomto případě se jedná o vlastně Microsoft Excel, standardní program z Office SADy, který je teoreticky schopen spouštět vlastně command prompt, což ve většině sítí vlastně nebývá úplně častým zvykem, znamená, většinou to můžu blokovat. V případě, že se mi dojde k tomu, že nějaká speciální implementace jakéhokoliv programu toto využívá, můžu pro ní udělat konkrétní výjimku a zbytek toho chování vlastně zablokovat. To znamená, upravím ten systém tak, aby mě chránil a zároveň, aby bylo možné použít danou vlastně aplikaci bez jakéhokoliv omezení. Tady vlastně vidíte po nějaké době, když ten systém na tom koncovém bodě běží, tak mi vlastně ukáže vlastně kolik vlastně těch konkrétních kombinací ochrany můžu bez problémů zapnout, protože se nevyskytují snadně v té síti. Potom tam mám nějakých 26, které vlastně se tam vyskytují a musím se jim věnovat a to nastavení upravit a 6 se stále ještě učí. To znamená, je to kontinuální proces, který se neustále vyvíjí a na základě toho vlastně mýho konkrétního prostředí, toho prostředí toho zákazníka, ten systém přizpůsobí tu svoji ochranu. Tak v tuto chvíli vidíte, že vlastně mám tady nějaké vlastně konkrétní vlastně už události, které ten systém generuje a na základě vlastně toho chování já jsem schopen to buď zablokovat, udělat výjimku, anebo to korelovat na nějaké vlastně techniky MITRE. Tak jednoduše ve chvíli, kdy vlastně ten konkrétní prvek není v té síti vůbec použit, můžu stisknutím jednoho tlačítka tu politiku upravit tak, aby vlastně jsem byl plně chráněný a vlastně nemusím to úplně řešit. Tak, tady vlastně se dostáváme na úroveň aplikační kontroly, to znamená spouštění pouze aplikací, které vlastně v tom systému mám a které mi umožňují vlastně provádět standardní práci. V případě, že ten systém vlastně najde aplikaci, která je pro něj neznámá, může omezit vlastně její spuštění kompletně, to znamená zabránit
tomu, že ta aplikace se vůbec spustí. Pokud máte nějaké vlastně zákaznicky psané aplikace, můžeme vlastně výjimkovat na základě nějakého certifikátu vývojáře a tak dále. No a ten systém je schopen i takovéto vlastně nestandardní aplikace automaticky rozeznat. V případě, že mám úplně nestandardní aplikaci, která nemá žádný vlastně certifikát, nic, můžu udělat pro ní vlastně jednoduchou výjimku na základě nějakého typu souboru kontrolního součtu a tak dále. Tak, v tuhletu chvíli vlastně jsem schopen ty počítače například třeba rozdělit do různých skupin podle toho, jak jsou pro mě důležité. Při kritický systém můžu povolit spuštění jenom nějakých známých aplikací. V případě nějakých středních vlastně důležitostí můžu dát aplikace, které jsou známé jako bezpečné, a v případě vlastně nějakých vlastně koncových bodů, které se rychle mění, například u vývojářů, nějakých dalších lidí, kteří hodně vlastně mění na těch systémech, můžu vlastně tu politiku trochu rozvolnit. A neomezuje mě to na nastavení jednotné politiky na celou tu korporátní síť. Tak samozřejmě v tu chvíli, když já mám vlastně tu politiku vytvořenou, tak jsem schopen vlastně na základě různých parametrů, které se propojí vlastně s tou inteligencí z cloudu, to upravit tak, aby ty administrátoři s tím měli co nejméně práce. Cílem není, aby bylo pokaždé nutné tu politiku ručně měnit. Tak, tady vidíme nějaké příklady, kde jsem schopen zablokovat nějaké určité typy aplikací, naopak jiné povolit a postupně s tím pracovat. Tak, kontrola zařízení, už jsem to nakousl, jsem schopen omezovat, jaká typy zařízení vlastně se mi připojí k tomu počítači bez problému na základě USB typu. To znamená, jsem schopen například zablokovat veškeré USB storage zařízení a omezit tím třeba úniky dat nebo možnost nahrání nějakých neautorizovaných souborů na základě vlastně toho typu toho zařízení, který se mi připojuje. Tak tady mám nějaké příklady, to znamená, jsem schopen blokovat zařízení jak na systémech typu Windows, tak na systému typu macOS. Tak, potom vlastně mám tady nějaké politiky, které vytvářím, se mi automaticky nahrávají do těch zařízení, to znamená, můžu dynamicky upravovat, můžu výjimkovat se na základě konkrétních zařízení nebo na základě nějakých skupin a přizpůsobit to chování konkrétním potřebám konkrétního uživatele. Tak, tím se dostáváme k fázi, kdy vlastně ten počítač máme zabezpečení z pohledu omezení toho potenciálního útoku, toho útočníka, a teď vlastně jsme ve fázi, kdy už může vlastně docházet k nějakému útoku. To znamená, samozřejmě využíváme různé druhy machine learningu, a to jak pro standardní malware, tak pro různé krypto vlastně útoky, a samozřejmě je tam možnost vlastně řešit potenciální útok na základě chování toho souboru. Všechny takové základní prvky vlastně máme pokryté. To znamená, v případě, že se mi objeví nějaký malware, ale zároveň, když se mi objeví vlastně jakékoliv další vlastně prvky, ať už je to vlastně nějaký těžení kryptoměn nebo nějaké další věci, které se mohou na těch koncových bodech vyskytovat, jsem schopen vlastně na to reagovat od trojských koní a tak dále. Tak, tady máme vlastně kompletní ochranný vlastně ten stack, který chrání vlastně ten koncový bod. Začínáme u klasického vlastně klasické síťové ochrany, to znamená firewall a protection systém na základě síťové vrstvy. Ten firewall vlastně je schopen se přizpůsobovat tomu, kde ten počítač zrovna se nachází. V interní síti může mít nastavení volnější, mimo může mít nastavení vlastně velmi striktní. Pokračujeme přes ty různé device kontroly, ochranu paměti, reputace a tak dále. Na co bych upozornil, tak asi co je vlastně už standardním prvkem po několik let, je emulátor, který vlastně rozbalí vlastně
soubory, které jsou nějakým způsobem zašifrované, zakódované a potom provede sken vlastně předtím, než ten soubor je fyzicky spuštěný. A co je relativně unikátním prvkem, tak je možnost nastavení pastí v tom systému, znamená vytvoření určitých třeba souborů, na které, když ten útočník se pokusí vlastně se k ním dostat, tak vlastně se sám prozradí. Posledním prvkem je kontrola vlastně odchozího provozu, a to vlastně na základě zkoumání známých IP adres, třeba Command and Control Center, rizikových cílů a tak dále. Znamená, že i když se ten vlastně útočník už by toho systému dostal, tak na základě nějakého odchozího spojení je možné, že se tímto způsobem prozradí. Tak, pokud se jedná o tradiční malware, to znamená o vlastně útok, který se zakládá na souborech, stále vlastně u nás funguje vlastně reputační a heuristický engine, který je vlastně vyhlášený tím, že má velmi pokročilé možnosti detekce, to znamená na základě chování toho souboru po jeho vlastně spuštění i před spuštěním se vlastně provádí kontrola vlastně toho, co ten soubor vlastně dělá, a na základě vlastně chování jsem schopen ho nějakým způsobem omezit. Tak, ten systém samozřejmě komunikuje s tou globální inteligencí. Pokud globální inteligence není k dispozici, tak samozřejmě má nějaké možnosti i sám o sobě, ale pokud se jedná o třeba vlastně kontrolu toho, jakou reputaci má ten konkrétní soubor v cloudu, tak to není dostupné. Pokud ta konektivita je, tak je to vlastně ta kontrola je rozšířená o tu globální inteligenci. Znamená, jsem schopen třeba například už detekovat, že ten soubor byl zkontrolován a je považován vlastně za bezpečný nebo naopak nebezpečný. Tak, pokud se jedná o chování, tak vlastně máme tam cirka 1400 typů chování, které detekujeme, včetně třeba kontroly toho, odkud ten soubor se vzal, jestli má nějaký certifikát, jestli už ho známe, kolikrát jsme ho viděli a tak dále. A na základě toho dojde k nějakému verdiktu, který je samozřejmě i nastavitelný tím daným vlastně administrátorem podle typu toho počítače, který zrovna chráníme. Tak, tady vidíme vlastně možnost nastavení vlastně citlivosti blokování. Pro standardní počítačovou stanici uživatele můžu nechat výchozí hodnoty. Pokud vlastně se jedná o nějakou kritickou stanici nebo kritický server, mohou tu intenzitu vlastně zvýšit a tím vlastně omezit to, co vlastně na tom systému vlastně bude moci být teoreticky spuštěno a exekuováno jako soubor. Tak, co se týče dalších věcí, máte nějakou síťovou integritu, to znamená, pokud vlastně ten systém připojený do sítě, kterou vlastně neznám, tak to detekuje vlastně invalidní certifikáty třeba na bezdrátových sítích, pokusy o port skeny a tak dále, a vlastně detekuje vlastně sítě na základě vlastně historicky známých třeba adres a tak dále. To znamená, je schopen odlišit potenciálně nebezpečné sítě a na základě toho se samozřejmě opět zachovat, případně navázat například nějakou VPN konektivitu a tu síť vlastně obejít. Tak, síťová integrita v případě mobilních zařízení, to znamená, jsem schopen na to nějakým způsobem reagovat. Tady vlastně vidím, že vlastně mám možnost vlastně kontrolovat kategorii na základě libovolného URL odkazu. Tato služba je vlastně zadarmo a vlastně vypíše se, do jakých kategorií ten odkaz spadá z naší inteligenci. V případě, že je to špatně zaindexované, myslím, že to je špatně, jsem schopen tam zadat požadavek na rekategorizaci a samozřejmě to se pak dostává k fyzickým lidem. Není to o tom, že by to projelo nějakým automatem, ale dojde ke kontrole samozřejmě té kategorizace. Tak, tím se dostáváme ke třetí fázi, kdy vlastně máme vlastně už ten útok je v nějakém průběhu a teď vlastně já chráním ten systém před tím, aby se mi tam ten útok vůbec dostal. To znamená, prvním prvkem, který mám, tak je Active Directory.
Active Directory je velmi citlivým prvkem vlastně toho systému jako takového. Je ten, kdo získá nadvládu nad Active Directory, ten vlastně ovládá celou tu doménu. To znamená, většinou viděl jsem statistiku, že to trvá cirka v průměru 7 minut těm útočníkům, než nad tím Active Directory získají plnou kontrolu. Na tomu se samozřejmě chceme vyhnout. To znamená, mám tam ochranu, která mi umožní tady na ty potenciální rizika vlastně reagovat. Jak to funguje? Ta Active Directory se nějak nemodifikuje. Vlastně na těch koncových bodech dochází k generaci pouze do paměti vlastně falešných účtů, které jsou viditelné, to znamená na základě pokusu nějakého útočníka k přistoupení k tomu účtu, který vlastně v tom Active Directory fyzicky neexistuje, dojde k detekci, že tam je pokus o průnik a vlastně tím pádem ten systém na to může celé automaticky zareagovat. To znamená, tady vidím například ukázkovou zprávu, že došlo k detekci, vlastně ten útočník se pokusil využít vlastně nějaký prvek, který tam mám vlastně falešně nahraný k proskenování domény a tím pádem se sám ten útočník odhalil. V případě, že dochází vlastně k útoku na to Active Directory, tak samozřejmě jsem schopen se vyhnout nějakému brute force ataku tím pádem, že vlastně ten útočník se pokusí využít vlastně ty doménové údaje, které neexistují, pak případně využít nějakého posunu v rámci té domény a nebo využití nějakého vlastně protokolu způsobem, který k tomu nebyl určený, to znamená, jsem schopen na všechny tady tyhle události vlastně reagovat. To znamená, všechny tyhle konkrétní prvky, které jsou zneužitelné tím útočníkem, jsem schopen vlastně detekovat a vlastně přizpůsobit se tomu a toho útočníka zastavit. Tak tady vidím vlastně potom jenom ukázkový vlastně události, které se mi v tom systému generují, které ten administrátor má vlastně k dispozici a má vlastně veškeré detailní informace k tomu, aby na tyhle události byl schopen reagovat. No a tím si vlastně pokryju možnosti toho útočníka využít proti mně moji vlastní doménu a například moje vlastní administrátorské účty. Tak, tím se dostáváme vlastně k prvku, který vlastně je klíčovým k ochraně vzdálených útoků, a to je Intrusion Prevention System, který běží na každém tom koncovém bodě. Na základě tohoto blokujeme cirka 90% všech útoků, vlastně pokusů o útok, a nejenom, že vlastně je detekujeme na základě vlastně nějakých signatur, jsme schopní reagovat na generické prvky, jako je buffer overflow, zneužití nějakých zranitelností a tak dále, chránit systémy jako takové velmi efektivně. Vzhledem k tomu, že tohle je vlastně velmi efektivní ochranná vrstva, je překvapující, že některé konkurenční řešení toto vůbec nepoužívají. To znamená, tohleto tomu útočníkovi velmi stěžuje vlastně postup na těch, vlastně když už by se dostal na jeden počítač, dostal se na druhý a tak dále. To znamená, jsme schopni tím velmi omezit ty možnosti toho útočníka. Tak, velmi důležitá věc, kterou ten IP systém řeší, je vlastně ochrana proti ransomwareu, že aby ransomware začal fungovat, tak musí odeslat nějaké šifrovací klíče na nějakou centrálu. Tady tohle je velmi často detekováno jako taková vlastně závora poslední záchrany a jsme schopni tím vlastně ten útok tomu útočníkovi překazit. Skenován je oboustranný provoz na jak příchozí, tak odchozí, kontrolují se nejenom URL odkazy, ale IP adresy, domény a tak dále. Na základě pravidel vlastně, a to je té globální inteligence, jsme schopni vlastně tohleto vlastně detekovat a blokovat. Tak, pokud vlastně ten útočník i případně se dostane do toho systému jako takového, jsem schopen zablokovat vlastně ten útok na základě toho případně toho odchozího provozu.
Tak, už jsem vlastně nakousil firewall, který mi vlastně chrání ten počítač před nějakými vlastně pokusy o vzdálený přístup. Jak jsem již říkal, tak jsem schopen vlastně omezit nebo nastavit ten firewall podle toho, kde se ten počítač konkrétně nachází, na základě nějakých pravidel, zde v interní síti, externí síti a tak dále. A vlastně tím pádem omezit ty možnosti útočníka i proti útokům na třeba nějaké známé zranitelnosti. Je to klasický firewall se setem pravidel, kde povolují konkrétní porty, konkrétní komunikaci na úrovni TCP nebo UDP provozu a vlastně veškeré pokusy o vlastně nelegitimní provoz se mi logují a ten administrátor je schopen na ně případně reagovat a odhalit nějaký útok. Tak, pokud se dojde samozřejmě k nějakému pokusu o komunikaci, jak jsem říkal, ten systém toho administrátora varuje a může dojít k nějaké dodatečné investigaci. Tak tady vidíme vlastně nastavení toho firewallu, je to klasický systém pravidel, který se prochází od prvního k poslednímu. Můžu dělat libovolné výjimky, přizpůsobit ho mému vlastnímu prostředí a nastavit se ho tak, aby mi plně vyhovoval. Tak, když už všechno se selže a ten útočník se do té organizace dostane, tak samozřejmě bych měl mít nějakou možnost hledat vlastně, co se stalo, jak se tam ten útočník dostal a tak dále. To znamená, je tam vlastnost, která se jmenuje Endpoint Activity Recorder, která mi nahrává veškeré události, které se na tom koncovém bodě vlastně stanou. Z toho já jsem schopen jít v čase zpět, dělat kompletní analýzu a případně nějaké vlastně útoky tímto najít a zjistit, z jakého důvodu vlastně se mi vůbec staly. Tak, pokud se podíváme na statistiky, tak vlastně útočníci začínají se trošku víc vlastně věnovat velkým organizacím, že tam samozřejmě ten dopad na tu organizaci je větší, jsou v tom potenciálně větší peníze pro ně. A je potřeba upozornit, že tohle se vlastně týká útoků, které jsou cílený, to znamená konkrétně na tu konkrétní organizaci, není to nějaký plošný nálet, pokus o nějakou mailovou kampaň a tak dále. Je to konkrétně cílené na tu konkrétní organizaci a tam čím větší organizace, tak tím větší vlastně je riziko toho, že k tomu útoku dojde. Tak, co se týče vlastně pokud ten útok už je úspěšný, tak zase z historických statistik vlastně vyplývá, že cirka skoro 200 dní ten útočník se v té síti pohybuje bez detekování, což samozřejmě je špatně. A to souvisí s tím, že vlastně 53% společností vlastně nemá dostatečný počet bezpečnostních expertů, kteří by byli schopní na takovéto útoky reagovat a vlastně je najít. Pokud už ta firma má nějaký SOC tým a vlastně reaguje na nějaké alerty, tak vlastně 38% z těch SOC týmů vlastně se věnuje pouze těm alertům a vlastně nic jiného nestíhá. To znamená samozřejmě ten produkt, o kterém dneska mluvíme, se snaží vlastně omezit všechny tady ty negativní vlastnosti a přinést těm zákazníkům možnost využití toho času inteligentnějším způsobem. Tak, pokud vlastně mám puštěný ten Endpoint Activity Recorder, to znamená používám ten EDR systém, tak ten mi nahrává vlastně data kontinuálně, dochází k jejich analýze a vlastně možnost vlastně analyzovat je z pohledu nějakých pravidel, které tam mám vytvořena, které se neustále aktualizují. Tady vidím nějaký vlastně sekvenční log, který mi ukazuje, co se vlastně na tom konkrétním počítači dělo, to znamená, řadí se mi to nějaké časové osy a já samozřejmě můžu hledat, kolik takových událostí jsem v té síti měl jako globálně, kolik bylo na konkrétním počítači a tak dále. A vlastně tím pádem se dostat k tomu, co mě vlastně konkrétně zajímá. Tak, tady vlastně vidím nějaké standardní procesy, jako například spuštění Windows vlastně Wordu,
který ale vlastně zároveň byl ukončen, pak nějaký PowerShell a tak dále. To znamená kompletní sadu vlastně těch údajů, pokud by šel do detailů té konkrétní zprávy, pokud například tam je nějaký příkazový řádek, tak vidím ten příkazový řádek, včetně všech parametrů a tak dále. To znamená, mám tady možnost jít skutečně do největších detailů. Tak, pokud vlastně tam dojde k nějaké události, tak je kompletně mapovaná vlastně na veškerý mitre vlastně události, techniky a tak dále. To znamená, jsem schopen vlastně pomocí toho mitre frameworku se pohybovat standardně v tom rozmezí a detekovat ty konkrétní události, které mě zajímají. Tak, pokud vlastně mám nějaký vlastně alert nebo nějaký incident, tak jsem schopen vlastně provádět kompletní filtrování na základě veškerých parametrů, které vlastně ten systém generuje a vlastně velmi rychle dojít k tomu, co mě zajímá, a nemusím procházet ty tisíce a tisíce řádků toho logu, které mě vlastně nezajímají. Pokud už dojde k nějakému vlastně incidentu, tak jsem schopen vlastně to graficky vlastně zobrazit, jak vlastně to vzniklo, kde vlastně jaké účely do toho byly zapojené a tak dále, které procesy vlastně se do toho zapojily a kde to vlastně kompletně vzniklo. To znamená, jsem schopen pomocí velmi jednoduché investigace dojít vlastně k té prvotní události a na to vlastně reagovat a konkrétně ji řešit. Toto je velmi důležité z toho důvodu, aby když už toho útočníka detekuji a vlastně zabráním mu v nějaké události, tak aby se vlastně tam okamžitě neobjevil znovu a vlastně velmi rychle jsem s ním nebojoval opět. Tak, v tomto případě vlastně jsem schopen vlastně zároveň soubory, které jsou pro mě neznámé, tak jsem schopen je vlastně poslat do sandboxu k detekci. Sandbox, cloudový sandbox je součástí každé licence, to znamená, administrátor může říct, ten soubor mě zajímá, chci ho vlastně detonovat v tom sandboxu a zjistit, jaký je vlastně výsledek, a na základě toho můžu potom se opět reagovat nějakým přenastavením politiky a tak dále. Tak, pokud vlastně ten útok vlastně dojde do fáze, kdy jsem si jistý, že je tam nějaký potenciální problém, můžu konkrétní požadavek přesunout do karantény. Karanténa mi nastaví vlastně ten firewall do speciálního režimu, to znamená, omezí mi komunikaci například jenom na ty systémy toho vlastně endpoint managementu a na základě toho mi omezí tomu útočníkem možnosti dalšího rozšiřování se vlastně v rámci té společnosti. Tak, pokud vlastně jsem potom v té karanténě, můžu ten konkrétní incident, včetně vlastně toho vlastně přiřazení té karanténu delegovat na konkrétního vlastně security analytika, který vlastně má za úkol provést tu investigaci, případně vyčistit ten počítač, vyžádat si u IT nějaké recovery toho počítače a tak dále. To znamená, jsem schopen pracovat s těmi incidenty vlastně v rámci toho systému na základě vlastně konkrétních uživatelů a jsem schopen i předávat v rámci třeba 24x7 investigace. Tak, pokud vlastně se podíváme vlastně na konkrétně ten koncový bod, tak vlastně tady vidíte, že tomu klientovi se vlastně rozsvítí varování, že vlastně v tomto případě například selhal nějaký kontrolní check, anebo že třeba je přesunutý té karantény a tak dále. To znamená, na základě toho opět vlastně jsme schopni reagovat úplně toho uživatele a tak dále. A případně v případě, že to je třeba falešný poplach, tak potom to může přesunout z té karantény zpátky do standardního provozu. Pokud je všechno v pořádku, tak samozřejmě svítí ten kontrolní panel toho klienta vlastně zeleně, to znamená, že to je upozorněn na to, že všechno je v pořádku a může bez problémů pracovat. Tak v případě, že vlastně
jsem schopen vlastně blokovat například nějaké věci pomocí té adaptivní ochrany, o které jsem už mluvil, tak vlastně jsem schopen přímo vlastně nastavit pravidla tak, aby se všechno blokovalo, protože v tom systému, jak jsem říkal, se to standardně nepoužívá a vlastně jsem schopen na základě těchto pravidel velmi vlastně, řekněme, omezit, co vlastně může dělat a zabezpečit ho velmi efektivním způsobem. Tak, tím se dostáváme k funkci vlastně threat huntingu, kdy vlastně jsem schopen prioritizovat vlastně konkrétní incidenty, které na základě nějakých indikátorů jsem schopen detekovat, a funguje to dvěma způsoby. Buď se najde konkrétní indikátor, který vlastně Symantec vlastně response team najde jako součást nějakého útoku, anebo pokud vlastně ten systém detekuje nějakou vlastně anomálii v rámci té konkrétní sítě, protože vlastně ta telemetrie od různých zákazníků se porovnává mezi sebou, a pokud dojde k nějaké anomálii u malého množství zákazníků, je vytvoření tzv. Inteligentní alert a vlastně varování, že by tam mohlo být něco v nepořádku, a upozornit toho administrátora vlastně na to, že tam děje něco nestandardního v té jeho síti. Vlastně tohleto vlastně umožňuje najít cílené útoky. Vlastně na druhou stranu ten systém je propojený s naším vlastně SOC týmem a analytickým týmem, který kontinuálně aktualizuje ty indikátory té kompromitace a vlastně na základě toho detekovat třeba historické nějaké události. A vlastně v případě, že už něco vlastně investiguji, tak každý náš zákazník má přes vlastně API rozhraní přístup k celé té globální inteligenci, to znamená, je schopen ty konkrétní hrozby vlastně si vyžádat o nich víc informací a vlastně analyzovat detaily toho potenciálního problému. Tak, jakož nikdy se nestává, že by ten produkt běžel v síti vlastně sám, tak je schopen se samozřejmě integrovat se spoustou dalších vlastně systémů, a to je jednak s cloudovým systémem Symantecu, to znamená nejenom s tou kontrolní ochranou toho koncového bodu, ale i s našimi proxy systémy a webovou ochranou, a vlastně vytvořit jakýsi globální ekosystém, který chrání komplexně toho uživatele. Vlastně výhodou té integrace je, že ten agent sám vlastně přesměrovává ten webový provoz do toho cloudového ochranného systému pro přístup k internetu, a tím mi umožňuje vlastně i v případě, že ten uživatel roamuje kdekoliv po světě, ho vlastně plně chránit před i síťovými útoky. Tak, tím se dostáváme i k externím vlastně integracím. Pokud zákazník používá nějaký endpoint management systém, jsme schopni vlastně se s ním integrovat. Pokud vlastně zákazník používá vlastně SIEM, je možné vlastně ty logy z toho systému zpracovávat pro nějakou centrální integraci. Podporovány jsou různé SIEMy, plus, jak jsem říkal, je tam kompletní API, to znamená, je možné udělat i nestandardní integraci plně vlastně v režii toho zákazníka a té jeho potřeby. Tak, API je veřejné, plně dokumentované, je možné se ho využít pro jakékoliv účely, a jediné, co je omezené, je počet vyhledávání za den, ale ten pro standardní účely je standardně počet plně dostačující. Tak, tím se dostáváme ke konci prezentace. Vlastně tímto poděkuji za pozornost a jenom pro shrnutí, bavili jsme se dnes o produktu Symantec Endpoint Security Complete, který zajišťuje komplexní ochranu koncového bodu, a vlastně, co jsem nezmínil, jedná se o hybridní licence, je možné provozovat to kompletně on-premise i v cloudu, s tím, že možnosti toho cloudu samozřejmě umožňují ty pokročilé možnosti porovnávání s těmi dalšími zákazníky a tak dále. To znamená, pokud zákazník má například větší množství roamujících uživatelů, to znamená notebooků, tak doporučujeme využití cloudové konzole.
Cloudová konzole pro zákazníky v Evropě se nachází kompletně v Evropské unii. Datacentrum je certifikované, je možné plně využívat tyto služby a není vlastně nutné obávat se nějakého přesunu dat někam do nějakých vzdálených lokací. To znamená, jsme schopni dodat veškeré materiály certifikace těchto datacenter a vlastně tím splnit veškeré regulatorní požadavky. Poděkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště.